Ahoj, Grace. Trápí tě se dění? Už zase? Ahoj, Mary. Jsi nachystaná na test chemie? Hoj, Tino. To stíneš na hodinu, neboj. Dobré ráno, Lindo. Oj, ty jsi nějak nemocná, co? No, holky, jste ready k vyučování? Hodina brzy začíná, tak si pospěšte. Ale ne, kdo vám to udělal? Nebojte, my ty chuligány najdeme. Grace, nepláč. Trky se vám ti sluší. Ha, tady jsou ty chuligáni. Co se smějete? To vůbec není dobrý vtip. Holky, nebojte se. Oni ještě pochopí, koho urazili. Ano, ano, běžte na hodinu, než budete potrestáni. Ale jak můžu být takhle na hodinu? Holky, co to tam svítí ve vašich skřínkách? Co je to tam? Zajímavý. A co když na to šáhneme? No, já se bojím, ale co nás čeká? Páni, holky, vaše ruce, oni září. Wow, a kam se podíváš na ta barva? Holky, podívejte se na své ruce, co to je? Máme teďka super schopnosti? Vypadá to tak. Teďka jsme čarodějky. Jo. Jak sladce spí. Jasně, Popolko, budu tvá kamarádka. Nepřibližuj se ke mně, ty zakletý. Nechci dělat domácí úkoly, mami. O, oh, čokoládka mňam. Oh, ale ne, budík. Nech mě ještě trochu spát. Jen 5 minut. Ach jo, co je to za smrad? Hoří tu něco? Co? To je můj telefon, on hoří. Jak budu bez něj žít? Cítím, že se něco pálí. Zápach spáleniny? Co? Co se děje? Hoříme? Jo, dobrý ráno, Mary. Wow, co se to děje s mojí rukou? Cítím sílu vody, zkusím to. Wow, to je fakt hustý, viděla jsi to? Co je tohle? Rostliny, ty no, co děláš? Nechte toho ticho, chci ještě chvíli spát. Cože, co se to děje? Proč jsem v liánách? Páni, tady botanický sad, to jsem udělala já. Moje ruka. Mami, já mám sílu země. Holky, já chci spát, co se děje? Ty no, chceš pomoct? Aby byla upřímná, tak ano. Páni, co to mám s rukou? Cítím sílu vzduchu. Tyjo, Grace, pak máš sílu silného větru. Nech toho, všechno už je dobrý. Mala mě to odfouklo, ale děkuju. Jo, musím se pracovat na ovládání. Tak a je to. Vstáváme, holky. A gratulujeme vám. Každá z vás mohla dojet svou sílu. Linda ovládá oheň, Grace duch, Mary ovládá vodu a ty nemá sílu země. Tak holky, musíte se dát do gala. Čarodějky musí podat na 10 bodů z 10. S kým bys měla začít? Yeah! Ah, chci být první. Mám nápad, jak mi moje síla může pomoci. Čarodějky by neměly nosit brýle. Už ji nepotřebuju. Konečně budu nosit kontaktní čočky. Oj, nejprve jsem měla jí čočky a pak rozbít ty brýle. Našla jsem je. Tady jsou. Tak, zbývá se jenom nasadit. Zní to jednoduše. Tak, opatrně. Wow, jsi to tak jasný a přesný. Vidím se lépe v zrcadle. Ježiši, to je bylo lepší nevidět. Modřiny, co jim může pomoci? Jasně, mám sílu vody. Ta mi určitě pomůže. Tak. Hotovo. Pači pomáhají proti tvým kruhům pod očima. Hurá, to se povedlo. Už jen nemůžu dělat domácí úkoly až do noci. Teďka pojďme vrátit mou kůži zpátky do zdravého stavu. S tím pomůže kartáček na obličej a čistící pěna. Nanesu pěnu na kartáček a začnu si masírat pokožku obličeje. Tak, ještě tady. A tady trochu. A tady taky.
Super. Teď se umeju. Už teďka cítím, jak se moje pať raduje. Tak, teďka se sundám pači. Wow, to jsem opravdu já. Já jsem v šoku, efekt je úžasný. Jak se mám pomoct já? Akné. To je můj největší nepřítel. Nevím, jak se jich zbavit. I když... Pamatuji se, že mi biologie právě o léčivých vlastnostech rostlin. Mám sílu země, takže si můžu vypěstovat rostliny, které potřebuju. Namíchat se si šťávu a získat masku proti akné. Věda frčí. Zbavit se akné, to je můj dávný sen. Doufám, že se mi to povede. Vezmu si roznové víno, okurek, citron a kiwi. Všechno musím nakrájet, aby si snáze vytekla šťáva. Hotovo. A teďka musíš nepotřebné ingredience rozmixovat v malém mixérku. Kdybychom v chemii rábili pleťové masky, lekce byla mnohem zajímavější. Doufám, že se mi všechno povede. Tak, teďka na to dám víčko a můžu to rozmixovat. Hurá, vypadá to, že to funguje. Tak, musím si nachystat speciální formu pro vytvoření masky. Hotovou směs nalo do formičky. Všechno rovnoměrně rozdělím, aby toho bylo dost na celý obličej. A čekáme. Jo, už stuhla. Honem se sundám brýle a dám si masku na problematický obličej. A nebudu ztrácet čas. Vždycky jsem pranům tak otekla, takže potřebuju váleček. Wow, já už mám akné. Můj obličej je tak krásný. Fuj, ty na to nechala svou masku. A co kdybych... Co? Co to mám na nose? Černý tečky. Jak je odstranit? Síla ohně. Jasně. Potřebuju uhlí. Prý to pomáhá. Hotovo. Teď si musím taky udělat masku. Uhlí dám do hmoříře, abych ho rozrtěla na prach. Co jo, to je jednodušší, než jsem si myslela. Síla ohně mi opravdu sedí. Cítím takový nával síly. A je to hotové. A teď si vezmu hustý krém. Ten se bude hodit. Do uhelného prachu přidám trochu krému. Až jen do důkladě promíchám do správné konzistence. Už se vidím bez černých teček na nose. Hotovo. Teď ji nanesu na nos. A zakryju všechny černé tečky. A pak chvíli počkám. Hustý. Oj. Proč mám tak žlutý zuby? To je hrůza. Aha, já vím. Chce to zubní pastu a kartáček. Tahle vychytávka se s žlutými zuby určitě poradí. Wow, už cítím, jak jsou zuby každou chvilkou bělejší a bělejší. Tak a je to. Moje zuby jsou prostě sněhově bílé. A maska už zatuhla. Buáni, černý teček jako by nikdy nebylo. Všechno je super. I když počkat, co je to s ním obličejem? Síla vzduchu. Ty mi určitě pomůžeš. Udělám si malý studený peeling. A moje pokožka je tak hladká a krásná. Já mám jedno obočí. Musím to napravit. Zrovna mi tu zůstalo trochu deplačního krému. Teď se zbavím všech nepotřebných chloupků jednou provždy. Tak trochu dám sem. A čekáme. Mala bych zapomněla na náplast. Přilepím ji na pastu, aby se dal snáze otrhnout. Tak, teď musím sebrat všechny síly. Nemělo by to moc bolet. To bolí! Grace, uklidni se! Grace, teďka odletíme! Páně, jsem teďka tak krásná! Vypadám prostě nádherně! Holky, vy jste ty nejkrásnější čarodějky. Moc krásný! Chci se nějak výrazně nalíčit. Síla ohně, chceš mi pomoct? Wow. Hustý. No, zkusím si dělat ohnivé linky. Wow, jsem neodolatelná. Ale chci to ještě trochu jiskry. Mám sílu ohně, musím zářit. Hotovo. Zlata mi moc sluší. Posílám srdečné pozdravy všem. Modrá jsem vždycky hodila k očím. Lifehacky vždycky pomůžou. I s make-upem. Nádherné linky. A teď dodám trochu lesku mým rtům. Nádhera.
Chápu. Mému make-upu něco chybí. Tak. Sílo vody. Potřebuju trochu gelu. A hodně, hodně vzpytek. Teď to zamíchám. Voilà. Povedly se mi skvělé gelové vzpytky, které budou perfektně ladit s mými modrými očními stíny. Vypadám prostě úžasně. Všichni omdlíš mě uvidí. Zelená barva rozjasní mou pleť. To už je lepší. O, stojí tu mi něco chybí. A, jasně, zase. Hned si udělám o něco hustší. Paráda. A, dostal jsem bláznivý nápad. To jsou krásné sedmi krásky. Rozhodně mi v make-upu chybí. Páni, mám pihvetru sedmi krásek. Sílo země, miluju tě. A poslední úprava. Barva téhle rtěnky se skvěle hodí k mým zeleným očním stínům. Jsem neodolatelná. Kluci jim budou padat k nohám. Tak a co mám dělat já? Síla vzduchu měla pomoci. Jsi vzdušné a krásné linky. Páni, tohle jsem chtěla. To jsou nejlepší linky mého života. A ještě to chce nějaké perličky. Jsou stejně něžný jako já. Myslím, že každému spadne čelist, až mě uvidí tento novém vzhledu. Já jsem tak krásná. No, pokračujeme. Holky, vy jste ohromující. Každá je svým způsobem jedinečná. To je rozhodně 10 bodů z 10. Moje vlastně vůbec neposlouchají, ach jo. Chápu, kámo. Já už se s nimi hodinu pohrávám. Žádný řebr mi nepomáhá. Jsem tak unavená. A, mám nápad. Moje vlasy jsou hrozné, ale síla vzduchu mi určitě pomůže upravit. Stačí jen trochu větru, aby se mi vlasy dali zvládnout. Wow, to je skvělý účes. To je něco jiného. Ten účes se skvěle hodí k mému vzhledu. Já jsem tak krásná. A, mám nápad. Make-upu mám perly, ale ne ve vlasech. Bude to skvělý detail, který nenechá nikoho stejným. Dám si sem a sem. Vypadá to skvěle. Wow, to jsou krystaly. Ty se mi taky hodí. Vlasy okamžitě padají působivěji. Líbí se vám? Podle mě je to bomba. A dám sem ještě další krystaly. Chci na plese zářit jako princezna. Hurá, moc se mi to líbí. Po Graceně vytrhne bouře, moje vlasy vypadají prostě hrozně. A síla ohně. Ty mě pomůžeš. Wow, to je prostě ohnivý účes. Tyhle kudrlenky moc sluší. O, rudé lokny. Hrozně jsem ohnivá dívka, nádherný. Nic lepšího bych nemyslela. A tahle čelenka hrozně doplní můj ohnivý look. O, moje vlasy, nemůže ani rozčesat. Jak z nich udělám ještě účes? A sílo vody, jsi tak nápomocná, jako vždycky. Voda je můj živel, takže ji neprosto věřím. Páni, mokrý styling. Předám pár mašliček. Tak, jsem roztomilá. A honem se podívejte na tynu. Oh, tyhle culíky mi rozhodně nesluší. Jasně, mám skvělý nápad. Stále mám sílu země. Takže chci na hlavě uhlednout džungli. To budete koukat. Jo, to jsem chtěla vidět. Ale udělám se je na celé hlavě. Můj účes bude ten nejlepší. Uvidíte. Zbývá ještě jen chvilka. A hotovo. Zbývá jen krásně naaranžovat. Takhle si vlastně zatočím. Ale něco tomu chybí. Sílo země, potřebuji tvoji pomoc. Chci doplnit svůj účes něčím živým. Tyjo, tohle jsem čekala. To jsou krásné něžné květinky. Ty nosy úžasná. Mary, ty jsi prostě bomba. Lindo, ty rozpálíš srdce všem. Grace, ty jsi tak něžná.
Holky, svých pyžamek si musíte určitě zbavit a navlíknout se do krásných šatů. A už mám nápad. Jednou jsem ve skříni narazila na úžasné červené šaty. Jo, to je ono. Ale vypadají nějak moc jednoduše. Na co budou šaty, když si můžu vzít sukně a top. Jdeme na to. Voila. Ale něco tomu chybí. Jasně, jsou trochu jiskry. Páni, to je hned jiná věc. Miluji tenhle potisk. A vrcholem jsou boty, ohnivé náušnice a přívěsek, aby všichni věděli, že mým živlem je oheň. Hotovo, jsem tak krásná. Co si mám vzít na sebe já? To není ono. Aha, mám nápad. Já si dělám vlastní šaty. Hotovo. Tyhle šaty dokonale ladí s mým make-upem, že jo? Sílo země. Můžeš dokončit mou image? Jo, květiny mi chyběly. Vypadám jako rozkvetlá jarní louka. A ještě se vezmu krásné náušnice. Přívěšek sedmi krásky. A sytě růžové boty. No co, vypadám jako princezna? Myslím, že 100%. To vypadá nudně. Napadlo mě fakt něco skvělýho. Síla vody mi pomůže vytvořit jedinečný outfit. Chci proměnit obyčejné bílé tričko na tričko vodní víly a na toho musím obarvit. A je to velmi jednoduché. Tričko musíte zatočit, sázat gumičkami a ponosit do barvené vody. Já chci, aby moje tričko bylo modré, takže voda je modrá. No jak jinak, je to moje oblíbená barva. Ty jo, podívejte se, to se mi povedlo. Teď se ještě vezmu krásné botičky, modré náušnice a přívěšek. Mně se zdá, že všechno vypadá super. Já jsem se je tak krásná. Nikdo nemůže mít lepší image než já, takže já si ušiju vlastní šaty, které budou znázorňovat moji vzdušnost, lehkost a šik. Nebo nebudou? Ach jo, nic nefunguje. Správně, mám sílu vzduchu. A ona mě cítí na 100%. Wow, to dopadlo ještě lépe, než jsem se představovala. Tohle jsou ty nejlepší šaty mého života. To je nádhera. Vypadám jako opravdová princezna. Tahle nádhera a vzdušnost krásně vystihuje moji osobnost a mám úžasnou sílu vzduchu. Poslední úpravy a je to. To je krásný mráček, co? Hotovo, jsem úžasná. Wow, ty je síla země, jsi okouzlující. Linda je síla ohně, jsi kouzelná. Mary je síla vody, jsi roztomilá. Grace je síla vzduchu, jsi úžasná. Holky, práte úžasně. Kluci už si chrásek šílí. A holky jim závidí. Jojo, nezdá se vám to. To už jsou ty šprtky. Ale teďka, to jsou královny krásy. Holky, získali jste se jejich srdce. Ty jsou tak krásný. Hej, za co? Líbilo se vám video? Tak ho pošle kamarádům a dej nám like. Mějte se brzy na viděnou. Ahoj!